dohrála. Tak můžete nám něco říct o vaší kariéře, kdo jste? Začni. Tak, my jsme to Blokomromiš. A hrajeme takový pop-punk rock. Jsme sice všeho. Jsme sice všeho, přesně. Kromě dechovky teda, že? A jak dlouho hrajete? Hrajeme 13 let. No, teď je to 13. 13 let od roku 2005, vlastně v únoru se dala kapela Kompromiš dohromady. A vy jste začínali u tohoto stylu, který máte, nebo co vlastně máte za styl? Byl to serovější takový punk rock, teď jsme zeměli, na druhou stranu jsou tam kytary víc, takže je to kytarovější, ale není to tak serový. Ani ty texty nejsou takový, jako bývávaly předtím. Předtím byly spíš hodně o politice, a teď je to taková směs sice všeho. A kdo vám píše texty? Kapela Kompromiš je složená z nás čtyřech. Hudba, texty, každý něco. No. Pracujete dohromady? Jo. Samozřejmě je to o tom, že jeden přijde s nápadem, někdy menším, někdy větším, poslední době větším, a zbytek dosloží to, co je tam potřeba. A já když něco přinesu, tak to přinesu úplně, ale úplně největší. No a takhle, když pracujete dohromady, tak to musí být docela těžká spolupráce, nebo? Ani ne, tak já na to beru prášky třeba. Ani ne. To dávám, ne. Ono jde o to, že už vlastně spolu hrajeme teď z této ty sestavě 3 roky. S Lubošem 5. Asi, no. A s Ladisem těch 13. Takže vlastně vy dva jste zakladatelé? Zakladatelem jsem jenom já. S Pírkem a s původním kytaristou, který vlastně s náma dokončil to turné, které jsme dokončili. A vy teď co plánujete? Co plánujeme? Tak určitě natočit klip. Já dovolenou teda. Dneska tady získá to první místo, no. A natočit se. Nahatil se. Máme plánu hodně. To jste mi neřekli. Říkali, že jsme většina, že to jo, jako... Já vlastně se podřídím, okej. Okay. Máme plánu hodně, máme plánu single, který se teď je ve fázi přípravy a nějaký koncerty určitě na podzim. Když takhle dlouho hrajete, jaký je váš největší úspěch? Tak jako mezi úspěchy asi bereme to, že chodí hodně lidí. To si myslím, že je největší úspěch vlastně jakoby všech kapel, si myslím. Kapela je díky fanoušku. Přesně tak. Fanouši dělají kapelu. No a... Taky bych to tak viděl, že jakoby jakýkoliv ocenění, který člověk získá, tak největší ocenění je, když je plnej sám, nebo když prostě ty lidi podporujem. A úplně nejvíc, když si zaspívají tu písničku, kterou jste si udělali a kterou jste udělali. To je jakoby ocení nejvíc. A když se lidi kupují CDčka, další věc? Co se nekupují v poslední době nejenom od nás, ale vůbec z hudební branže se to pálí CDčka. Je to těžký dneska. Kolik máte CDčka? Asi 100. Na prodej! Ne, tak na něco prodej. Jsme už prodali, tak možná 98. CDčka jsou 3. Jedno je demo, to bylo v roce 2006, pak v roce 2013 vyšla, demo se jmenuje Zazdí, v roce 2013 vyšlo CDčko, které se jmenuje Životní cesta a loni vlastně se pokřtilo a vyšlo CDčko, které se jmenuje Mezi vším. A je pro vás hudba tou životní cestou? Já si myslím, že jo. Tak určitě. Já myslím, že jedna z cest je určitě asi nejhlavnější, nebo jedna z nejhlavnějších 100%. Takže co pro vás jako znamená hudba? No pro mě určitě život. Já si nedokážu život bez hudby představit, protože ať už to je tím, že posloucháme i samozřejmě jiný kapely, nejenom sami sebe. A který? Tak třeba já jsem vyrůstal na Ospinkách, ale tím věkem, tím stářím, tak už to trošku jde do těch jemnějších stylů, takže YouTube, R.E.M. třeba. Já jsem úplně z jiný věkový kategorie, takže pro mě jsem to asi starý Halloweeny, Gamma Ray, Blink Guardian, něco takového, Iron Maiden, možná akceptí.
ale taky příbramský EE třeba. Taky. Jakoby ta škála je veliká a nejenom v rockové muzice, ale i třeba country nebo folk. Prostě, takže ta, jak jsi ptala, co je hudba pro nás, tak pro mě je úplně všechno. Já jsem na tom víceméně vyrůstal, respektive táta nás to učil, takže to bylo o tom, že je ti smutno, prostě zahraj si na kytaru, máš skvělou náladu, zahraj si na kytaru. Kytara rovná se jakýkoliv hudební nástroj, že pro člověka, který hraje na bicí, tak to jsou zrovna ty věci, takže je to super, jak pasivně, tak aktivně musím. A zkoušeli jste třeba i jiný nástroje, nebo ne, prostě na to, co hrajete, zkoušeli jste třeba hrát, já na fokaci harmonii. Tak já jsem zkoušel třeba, když jsem byl malý, tak na triangle. Na rumničky. Já na rum a koule, teda rumba koule. Rumba koule. No. A zkoušíme zpěv. Já na kytaru jsem přišel, kytaru hraju, už jsem neskoušel. Klávesy ne, ještě? No, klávesy, ale tak takový... Ne, to jsou... Lehce jenom bokem, ale... To se jsou klávesy. Jo, na cerešku jsou klávesy, no, tak ty jsou ode mě. No a bubeníček, ten klučil na bubení. Ale vždycky se u toho počí. Máte třeba trému, když jste to vždycky. Já jsem trému starostná. Já nevím, jestli to nazvat trému, je to spíš takové natěšení se a očekávání, co ten koncert vůbec přinese. Protože když jsou tam lidi, kteří prostě chtějí se bavit, tak se budou bavit, když třeba vyhrášku nebo něco. Ale na druhou stranu pak jsou lidi, kteří prostě sedí se založenýma rukama a hodnotějí jakoukoliv chybičku, ale hlavně tím, že nás neznají třeba, tak hodnotějí prostě na první dojem, který musí být úplně třeba dobrý. Co se týká trémy, tak já už asi ani ne. Těch koncertů ze těch 13 let bylo tolik a vlastně letos jsme si objeli místa, kde jsme třeba nikdy v životě předtím nehráli, ať už to je Ostrava nebo Havířov, Prostějov. Kladno. Kladno například, Pardubice, Jablonec, jo, Jablonec jsme už vlastně byli, ale už asi ani ne. To je naš exhibit, si ho nestýkám. Ale už se neslíkám. Vidíte, jak jsi strhnul stage. Jo, tak my to tak jakoby máme, že občas se rádi jako zapaříme i s těma lidma, nebo tam byl na konci taky, že jo, takže... Ty si spíš jako takhle jako bavíte, teda? Jo, určitě. A co dělá? Ty myšlenky se musí odvést někam jinak, až o tý trémy. A co děláte takhle v soukromí životě? Co vás třeba baví? Sex, drogy a rock'n'roll, že jo, to je jasný. A nebo jenom ty drogy. Mluv za sebe, mluv za sebe. Já bych nechal všechny tři, jako mě jsem prostě řekl. A vy se teda asi neživíte hudbou, že jo? To čistě koníček. Jsem byl nevím, že jsem se zvěděl vlastních peněz. Počkej, tak jako Jirka chtěl na to vlastně říct, že jako ono. Já jsem řekl, že budu mlčit. Já to dělám proto, abych se někdy dostal na šláger. Ať mi pan zavolá. Pán zavolá. Kam bychom to chtěli, nebo co bychom chtěli dosáhnout? Určitě vrátím se zpátky těm lidem, aby se to dostalo prostě mezi lidi, to CDčko, nebo ty CDčka, nebo naše muzika vlastně. Aby se to poslouchalo, to si myslím, že asi největší přání, a zase budu mluvit jakoby za víc kapel, nebudu mluvit jenom za nás. Ty kapely to, jak říkal brácha, kapely to dělají pro lidi a mezi lidi se to chtějí jakoby nějakým způsobem dostat. Takže moje přání by bylo takový, že dostat vlastně jakoby kapelu mezi lidi, aby ještě víc ty lidi zpívali ty písničky. Chtěl ještě jenom zmínit, že tu hudbu taky dělám jako pro zvířata, že? Víno to dělá pro lidi, já to dělám jako pro všechny živý tvory na celé naší planetě. Ale pak je sníš. Jenom ty, co jsou na to pistole, nebo chovaní. No a hráli jste třeba někde v zahraničí? Nabídka byla, asi před nějakýma těma pěti rokama, víc, jsme měli jet z Francie, měli jsme jet z Francii, Anglii, i na Slovensku, ale zatím jsme Česká republika. Morava není zahraničí, ne? A mluví se tam trošku jako jinak. Takže z Morava. Takže Morava. No a chcete ještě něco vzkázat? Panoušku? Já jenom čau.
Já, aby lidi chodili prostě na živý koncerty, což chodí čím dál tím míň, pokud to není prostě notoricky známá kapela z rádia, z televize. Prostě jsou kvalitní kapely, o kterých není moc slyšet, takže ta klubová scéna, ať lidi navštěvují čím dál tím míň, zase zpátky. Ať prostě ty lidi mají proč to dělat, proč hrát, na koho hrát. A nesedí doma, neposlouchají to z rádií, z internetu, z YouTube, to je prostě ta smrt. Ono jde o to, že i ta živá muzika ti dá úplně jinou energii, než to CDčko, který prostě je očesaný zvukama a není to prostě živý. Plus bych doplnil to kupování těch CDček. Je to podpora ty kapely, aby to vůbec mohlo fungovat. To dotovat to s vlastní kapsy je docela masa. Jo, a vy teda nemáte žádnou manažera, ne? Všechno jako jedete sami. Tak, ano. Přesně tak. Tak jo, to byla kapela Kompromis. Ahoj. Ahoj.